Zdárek všichni, tady Patragon a vítám vás u 12. dílu ze hry Rom 2. Posledně jsme měli hodinový díl, přes hodinu, a něco málo jsme udělali. Jak jsem říkal, tak chci dobít Gali, což by se mi mělo v tomhle díle určitě podařit. Jak vidíte, tady mají Piktové tohle město, které mi dobili. Budeme to dobývat stále, furt dokola. Tady to armádu už nemá, to jsme dobili. Tahle je taky téměř zničená. Krlští postalci, ty bychom měli sundat jak nic. Takže to uděláme teď. Dáme automaticky. Tahle armáda je kaput. Půjdeme zpátky. Tady je menší armáda, takže to dobijeme taky. Na to si využijeme trošku. Tady dáme otrávit studny. Skvěle. Moc si to nezabila teda. Co pak ti dáme? Důvtip, šance uniknout nepřátelským záškodníkům. Vojenská rozvědka. Podnítit nepokoje. Bojovému zápalu, to by se hodilo. Vražda, veřejnému pořádku, pokušení, manipulace. No dáme tohle, ať tě nikdo nezabije. Takže jdeme na to. To jsou všechno slabé jednotky. Já doufám, že mi to nepomře. Dáme vyvážený postup. A všechno OK. Dáme osvobodit, teda obsadit. Kecám kraviny. Tak, co pak tady máme? Rozhodně tohle přestavíme. Na tábor dřevorubců. Klidně bych tady nechal tohle. Takže rybárnu. Zbourat. Zbourat. Tak. No, my to tady půjdeme dobít, stejně tady tu armádu budeme chtít, ale tak obsadit. A dáme automaticky vyvážený postup. A nic nám neumřelo. Tohle to, ale to mi nevadí. Dáme pobít zajace. Super. Schopnost kontaktního útoku, poškození zbraní, rozhodně. A tady dáme válečníka. Tak, tohle bychom měli. Teď už nemají žádný sídlo, takže jim to začne všechno umírat. Ale Avernové jsou ještě tady, jo. Ale už by to mělo být všechno, pokud se nepletu. Tak, tady se nám dělá vlastně jedna armáda a konečně tady máme pretoriány. Akorát ještě bychom potřebovali tu jízdu. Ta je docela dost marná. Pretoriánská jízda, to už bude něco jiného. Ale to bude ještě za dlouho. Já bych tady začal. To jsou principové. Já bych tohleto klidně rozpustil. Počkáme, až se nám to tady trošku zlepší a pošleme je teda sem. Tak, máme tě tam. A začneme teda verbovat lepší jednotky, peněz máme dost. Tyhle ty ještě pozabijíme. Dáme vojenská otrávit zásoby. Nic nevadí. Teď to potrvá, no, než se to tady trošičku zlepší. Tohle chci. Tak, automaticky agresivní postoj. Dáme pobít. A tady by se to mělo už zlepšovat krásně. Tohle to všechno teda opravíme. Jídla je tady dost, ale dal bych tady tam místo setkání. Takhle.
A nic jiného zbývá, my budeme tady muset dát zbroj, že jo. Máme tady kováře, tohle zbouráme, zbouráme. Jo. Tady budeme chtít dát svatyni boha Neptuna, což nám přidá zase 10% k příjmu z obchodu. Budeme tady chtít udělat veřejný pořádek, růst a latinskému kulturnímu vlivu. Tady bych dal fontánu. Jak jsme na tom tady s jídlem? Budeme muset tady dát lahůdky a dáme tady tu fontánu. I když tady jídla bude dost, ale nevadí. Tak to bychom měli. My vlastně můžeme verbovat jednotky i tady, což znamená, co tady můžeme dělat. Veškerým příjmům to nechcem. Škoda, že to jsou takovýhle nic moc velitelé, no. Rod Corneliu, Juliu. Ty nic moc nemáš. No žádná sláva teda. Budeme se pak ty armády teda rozdělit. A rozhodně to vylepšíme, vylepšíme co půjde. Tady budeme muset teda počkat. A já jsem vlastně posílal armádu ještě sem, nebo ne? Nebo jsme to stáhli všechno? Tady máme tady ty. Jo. Kultura, to je jasný. Tady máme jednu legii. To se nám bude muset zotavit. Tady máme tuhle. Tady dáme válečníka. Tady je další. Další. Tady je další. Dáme válečníka. Jo, tady se nám dělá oka. Takže všechno se nám staví, jak potřebujeme. Další kroky teda budou vést do Španělska, což znamená Lusitánii dobijem. To by nemělo být nějak těžký, akorát budou mít hodně určitě špionů, takže nám budou dělat ztráty. Masélie, ta se nám tady rozrůstá, ale tu těm vyhlašovat válku nechcem. Pokud se nepletu, máme s nima spojenectví. Já se podívám, co ještě můžeme dělat s nima. Vojenské nechcete. A vazalství taky ne. Ale necháme bejt. Můžeme se začít teda tu Lusitánii a vrhneme se na Nový Kartágo a směrem do Afriky. A půjdeme na Kartágo, který dobijem. To by neměla být žádná těžkost. Já dám teda konec tahu. Doufám, že tyhle ty se nějak dobijou sami. Že umřou, vlastně nemá žádný území, takže by měli umírat hlady. A Vernové, no, doufám, že nebudou dělat nějaký problémy zase. Se k tomu napiju. Jak v tom natáčení nemám žádný postup, prostě natáčím to, co momentálně chci. Dohodu nechci s váma, sorry. Musíme poslat hlavně dvě armády, teda. To mi vůbec nevadí. Vojenská sabotáž, to je jasný. Mise byla úspěšná. Podrob si 13 různých frakcí. Jasně, vyhlášen nový úkol. Zcela ovládnit 10 provincií.
Tak, tyhle ty budeme muset dobít. Což znamená, že tady dáme otrávit zásoby. Co ti nepovedlo, tak ty. Skvěle. A my tam k němu nedošáhneme. No a plus 3, to je dobrý. Co donucení? Nechceš. OK. Tak, my s touhle armádou můžeme jít úplně pryč. Což znamená, že půjdeme verbovat nové jednotky, tohle to celý rozpustíme. Akorát já se chci ještě teda podívat, neměli už by mít žádný město, ne? Jasně, Averni už žijou tady, Piktové tady. No, takže teď mě tady budou akorát zbytečně prudit. Co mi tady budeme chtít udělat? Jídlo je dobrý, ale stejně bych ho udělal. A dáme tady posvátnou půdu. Nic velkého tady dělat nemusíme. Ty ustoupíš, no, to si mi dal. Bylo jasný. Minus 2. Tohle by snad neměli dobít. I když nemáme tam žádnou posádku, no, tak to je super. Půjdeme takhle nějak. Tak tady dáme posvátnou půdu a místo setkání. Jak to vypadá, že odsaď odejde, minus 1. Za 5 kol. No, ještě tam vydržíme kolo. Ty se stahuješ. No, teď nám to tady bude dost dlouho trvat. Tady to bude za 2 kola. Klidně dáme. Co pak bychom tady mohli dát? Co tady máme? Knihovna mi přijde už blbost tady dělat. Obchodník s vínem. Chodník s dobytkem. A jo, proč ne? Rozhodně dáme. Můžeme taky? Nemůžeme. Nemáme jídlo. Tyhle musíme porazit. Jak jsem říkal, tady budeme chtít dát dvě armády aspoň a začít válčit s Getty. To by nemělo být taky nějak moc těžký. Musíme hlavně se zbavit tady těch. Ale já doufám, že umřou nějak sami. Že nebudu muset tady pronásledovat, jak blb. Podíváme se, jestli nemůžeme něco stavět. Minus 3 jídla. No, proč ne? Pak bychom tady mohli dát. Tady budeme mít vždycky problémy s jídlem, no. To je složitý. Mohli bychom tam dát z těch obchodů. Dáme to tam. Já myslím, že tady už je to dobrý, že bychom to tady mohli krásně zbourat. Tady nemůžeme nic. Tady zatím taky ne, tady se nám všechno dělá. Tady to vypadá dobře všude. Tady umíraj. Dáme konec tahu. Ať už umřou. Pobijeme jim ty dvě armády, co tam mají. Jo.
To obsadili, ne? Ježíš Maria. Špioni, to je prostě, to je. Jo, oni to dobili zase. Nechci. Jsem tam měl tu armádu stáhnout. Nechci. Obrané spojenectví nechci. Ne. Ta osada byla vyplněná. Povýšení. Jasně. Když se byla úspěšná. Hrozí rebelie. Byl vyhlášen nový úkol, podrob si 20 různých frakcí. A my se tam nedostaneme. Tak to není dobrý, jo. Děláme tady pěkný bordel. Se nám tady umřou jednotky, naverbujeme znova. Obsadit. Agresivní postoj. Pobít. Mi stihnou rychle to přestavět, tyjo. Tak. Vás dám pryč už, potřebuju. Tam zmizeli všichni, že by už konečně padli. Haverni asi utekli. Piktové tady mají tu jednu armádu, zkusíme to tady. Skrytá čepel, nepřítel byl zraněn. Rozhodně chceme. Máme tady vojenská sabotáž, otrávit zásoby. Další level. No, už tam nic moc nemají. Vražda. Manipulace. Tohle chceme. Tak, ty se sem stáhni. Teď budeme chtít dát teda pořádek. Jak jsme na tom s jídlem? Tady jídlo je dobrý. Vyhláška budeme chtít určitě dát s chlebem. Příjmu z průmyslu, latinská kultura. My jsme tam dali vulkána. Tak jo. Tohle ještě jedno kolo. Tady budeme muset počkat. To máme peněz, že nevím co s nima. My potřebujeme rozhodně udělat hodnostáře. Morálka všech jednotek. No nic moc teda. Vojenská správa, nákladům držbu. Asi jo, no. Chci poslat sem. Vyhláška o chlebu. No, uděláme ještě tohle, pošlem ho tady. Tak. Nic lepšího tady furt není, vypadá to, že ne. Minus dva morálka všech jednotek.
Minus 2 kolo veřejnému pořádku. Tak jako na jednu stranu bych ho udělal, že jo, má autoritu, plus 10 šance na zranění nepřátelských záškodníků v sebeobraně, minus 10% k ceně výstavby církevních budov, plus 2 k vážnosti zatah, já ho udělám. Tebe rovnou vylepším. Uděláme 3 tyhle. Dáme 3x jízdu. Dáme první kohortu, i když... Ne. Co děláme tady? První kohortu. Ale já bych je chtěl udělat z něčeho jiného teď. Co ty veteránští legionáři? Obrana na blízko. Dáme teda tu kohortu. Děláme to 5x. 6x. Zbytek pretoriáni. To by šlo. Nazdar. Máme pobít. Zpátky do města. Válečníka. Jo, mají tady tohle, takže s tím už se nemusíme tady trápit. Plus 7, to se hned zlepšilo. Tohle to se zpamatuje během pár kol. Tady se mi to nelíbí, tady se to asi zbouří, jak to vypadá. Co tady? To všechno máme. OK. No, až tak porazíme zbouřence, no. Tak, dáme konec tahu. To uděláme v příštím kole. Dívím se, že nám někdo dál nevyhlašuje válku. Teď musíme promyslet. S váma chci. S váma bojovat určitě nechci. Přijde mi to jako zbytečný. Dohoda... nechci. Kdyby někdo z vás chtěl, abych i ceny pobil, tak mi to napište. A já to pro vás teda splním, no. Dohodu nechci. Vás chci dobít. Jo. No je Kartágo. Spolehlivý jste, o tom žádná. Co myslíte? A nechci. Piktové otroci. Sabotáž, rebelie. Bránit se drbům, peněz máme dost. Tak. Máme plus 20, to už je lepší. Tobě dáme autorita, vážnost. Plus 24. Tebe tady dám teda makat. Tebe pošlu sem. A dám tě makat. Ale stáhnu tě pak sem. Tak rozhodně. Nazdar. Až by měli už být padlí. Super. Piktové padly. Tak. A my budeme chtít teda poslat sem zvědy už. Jednoho pošleme tady. Tak co pak tady máme?
Autorita k ceně za provádění všech akcí. Bojovému zápalu. Máme tohle. Tak, tuhle armádu vezmeme. A půjdeme s ní. Akorát teď nám to asi začne umírat, že? Budeme zaútočit na tyhle. Ale geti. Tak, ty dobijeme. Krá, nechci, aby mi to umíralo. Tak. Tady se nám tvoří teda další armáda. Můžeme tam dát klidně dalšího. Délce přesunu na mapě. Dosah útoku pro všechny obléhací zbraně. Minus ceně za nábor obléhacích jednotek. Akorát jsem úplně asi... Jasně. To jsem úplně zapomněl. Jo, máš? Super, to už jsem se lek. Jo, chtěl jsem ti dát tohle vlastně, šampiona. Plus 2 k dosahu útoku pro všechny obléhací zbraně. Vojenský výcvik. Dáme tebe. Tak, jak to tady vypadá? Ty mě tady začínáš pěkně štvát. 28. Musíme se už hnout, což znamená... Tak, tohle. Musíme co nejrychleji odsaď vypadnout. My jsme naverbovali ty jednotky a mohli putovat tady do Španělska, ale Masel je to celkem dost kropí. Doufám, že se nikdy nezblázní a nepůjdu proti nám. Můžeme zase nějakého jiného? Nemůžeme. Morálka všech jednotek. To nebudeme dělat. Jednotek tady máme dost, akorát je musíme nějak využít. Tady. Dáme tady zase poškození zbraní. A dáme tady. Vojáka. Tak. Kartágo, co ty tady vymýšlíš? Ten pořádek nás brzdí, no. Jak už bychom dávno byli jinde, měli bychom už ty armády komplet hotový. Nechci vás jdu napadnout. No, já bych to spíš udělal... Vazalství nechcete? Tak nechci nic. To zatím dát můžem. Ne. Jsem na něco zapomněl, že? Se dalo čekat. Hledáme. Tak, teď nám nebude nic umírat. Takže půjdeme takhle pěkně. Tobě tady dáme...
Autorita, vražda, souboj. Duf tipu. Máme tohle. Plus 10, tady už se to zlepšuje. No, to bude brzo OK. Tak teď co, můžeme hejbnout s tou armádou. Šocať zmizím. 19. To chci. Když odsaď zmizím, 34, to je OK. Tak, můžeme verbovat. Tyhle ty rozpustíme, místo nich uděláme ty druhý, velité. No, můžeme tam nechat tyhle, no. Dvoje budou stačit. 59 obrana na blízko, 57. Propustíme takhle pár. Místo nich uděláme takhle pretoriány. Jak jste na tom? 78, 58. No, to je rozdíl. Máme rozpustit. Místo nich uděláme. Já bych udělal, zkusíme udělat takhle ty legionáře. Takto. Máme vylepšení. Takhle vylepšení, to by mělo být OK. Tady začneme dělat další armádu. Jízdu tady máme. Takhle dvakrát. Udělal bych to asi čistě jenom. No, uděláme tu první kohortu. To bude stačit. Tady dáme teda Neptuna. A dáme tady asi obchodníka. I když... No, dáme tady obchodníka. Co tahleta? Budeme chtít rozpustit. Tam začni makat. Lemon. Já bych tady dal klidně ty pastviny. Tohle. Jsme bez peněz. Ano, vida. Tak, tebe chci dosadit do téhle armády. Tohle to vypadá kdy za 6 kol. Tady bude mít už konečně tu lepší jízdu. Takže stejně budeme muset potom udělat nějakýho generála. Dáme tam jenom koňáky a budeme to rozmisťovat. Tak. Ty tam dojdeš teda příštím kole a další kolo budeš moc napadnout. Akorát jsme tam mohli teda dát jednoho špiona. Jsi tady, tady. Jo, tebe tam ale pošlu. Ale ty tam budeš za dlouho. Nevadí. A my si tady nikoho naverbovat nemůžem, že? Bohužel. Konec tahu. A už to vypadá dobře. To Kartágu nevím, co tady hodlá dělat. Je teda pravda, že kdyby nám zautočili na Řím, tak by nás asi dobili.
Dohodu nechci. Šlechetná smrt. Šlechetná smrt. Tak to je dobrý, jo. Bojovému zápalu, odolnost vůči cizí okupaci. Tak tohle ti tam dáme. A druhýho tam dáme. Veškerým příjmům. Dáme tohle. Žádná sláva, ale... Délce by lepší. Ty tam mákni. Už stačí tady takhle pomalu. Plus 12, to je OK. Je možný, tam pošleme tuhle druhou armádu. O tohle to by se měly postarat i ty slabší jednotky. I když já bych chtěl kohortu... I ty pretoriány teda dole. Tohle to ve příštím kole, takže to promyslíme ještě během toho kola. Jo, tady chceme verbovat. Budeme bez peněz, ale... To už je nám asi tak nějak jedno, když tak potom stejně nějakou armádu určitě ztratíme. Necháme tady takhle, se dáme tři jízdy. To je pět kol, to je dlouho. Dáme rozpustit. Pět kol, to je za dlouho. Máme tady dvakrát pretoriány. Zbytek kohortu. Tohle se nám všechno dělá. Možná jsme tuhle armádu mohli nechat. Rozpustit. Sedm, osm kol, tyvo. Už nemáme peníze. Budeme muset počkat. Nevadí. Co tady to? Tuhle armádu asi nechám. A jdeme. Má smysl tam čekat. Tady opravdu asi budou stačit jen ty dvě armády. Jsem možná nemusel ani tady propouštět. No, to je jedno. Ale zase tady tu armádu, když bychom tam poslali, tak bychom mohli teda tuhle stranou do Afriky. A s tady těma bychom mohli po moři. Toť otázka. Tuhle armádu bych tam poslal taky teda na tu pravou stranu. No, je to těžký teď jakoby vymýšlet, kam co poslat dřív. Potřebujeme hlavně dobít Kartágo, což znamená, že bychom mohli s tou armádou sem a dobít Karalis. Nechci, dostaneš příští kolo, se těš. Peníze klesají. Osvobození, svatba, klidně. Tak, to by přidám určitě. Vzor, to by šlo. Tak, přírůstek, Krym proti getům, to se mi hodí.
Jo, na co já nesmím zapomenout? Kde to bylo? Tady. Dáme tam další jídlo. Dáme tady otrávit studny. Jo, tak to se ti nepovedlo. Tak podnítit. Tak to zkus, to musíš dát už. Ani jeden. Dobrá. Vyhlásíme válku. Automaticky. Vyvážený postup. Máme agresivní. Máme obsadit. Už chci, aby proti mě vytáhla nějaká armáda, ať si zase dáme nějakou bitvu. Máme válečníka. Co pak tady máte? My bychom tady mohli dát občanský sídlo. Ale zbouráme. To přestavíme na statek. A dáme tady něco na pořádek. S touhle armádou potáhneme tady na Brigantium. Budeme to dobít. Tady začni pracovat. Tak, co s tebou? No, ještě ti tady chvilku. To asi nestihneš, co? To by si stihnul příštím kole. Ale mě bys to hodilo, tak já na tebe počkám. S touhle armádou teda... Poběžíme sem. I když jestli to není škoda. Já s tebou poběžím tady. Nebude to s tím Kartágem, ale jednoduchý. Co mají tady vůbec? Tady má nějaký jednotky. Já budu muset tady udělat nějaký jednotky a tím můžem potopit. To je škoda peněz. Na to kašlem. Co myslíte? Cíle je máme, ne? Pokud se nepletu. Afrika. Jasně. Což je Kartágo. Akorát tady mají docela velký armády. No nic. Pošleme sem armádu. Tohle to bude za hodně dlouho, tohle to bude za dvě kola. Takže je pošleme teda... Asi taky sem. Tyhle ty ostatní armády pošlem proti getům. Bude sranda. Ještě bude sranda. Nejsou to jednoduchý rozhodnutí, no. Už jsme se dostali do fáze, že jakýkoliv krok nás... nechci. Nás může stát nějaký území. Getové jsou dost blízko těchto měst a tady nemáme žádné jednotky. Tak, my jdeme bojovat. Zase zima. To není dobrý. By mě zajímalo, kam zmizla ta armáda. Máme tam něco na pořádek. Zkus. Nevadí. Dáme teda vyhlásit válku.
automaticky vyvážený. Máme obsadit. Tobě tady dáme válečníka. Máme zbourat. Dáme tady obilné jámy. Teď musíme tady zlepšit ten pořádek. A oni by tady měli mít ještě armádu teda tím pádem. Je to tak, je. Akorát jí nevidím, nebo jsem slepej. Musí být tady někde schovaná. Nevadí. Tady nemůžeme nic. Tady. To chceme. Jídla tady máme dost. To počká. Jsme bez peněz. Akorát ale to jsme asi nechtěli. Budeme chtít tady udělat teda půdu. Ty se běž sem podívat. Ty se běž podívat. No, ty města tady nějaký mají. Co je tohleto? Hele, armáda. To si počkáme. O, tam potřebujeme dostat další armádu. Takže tady počkáme teda jedno kolo a pošleme jí tam. Tak, dáme konec tahu. Ještě tak jedno, dvě kola. Zase to ukončíme. Budeme pokračovat příště. Udělali jsme toho celkem dost. Dobili jsme teda ty Galy. Teď se snažíme dobít Luzitány. Jo, oni tady, teď tady budou prudit. Doufám, že se mu to nepovede. Vypadá to, že ne. Tak jo. A příštím díle bychom tam mohli mít rovnou bitvu. Ale oni tady mají ještě město, oni to dobili. Getové. Povýšenej. Délce. Tak, jak to tady vypadá? Plus 4. Máme tady místo setkání, dáme tady potom něco na pořádek. Přírůstek, znepokojené, kde je Kartágo? Tady. O, to bude dobrý. Ještě nám vraždu, tak co, skrytá čepel. Krucinál. Tak to nevadí. Tak, máme tady další armádu. Takže ji vyšleme směrem sem. Tak, tady to bude trvat méně, tohle to bude za dvě kola, takže budeme mít další armádu. Peníze se stenčujou. Kulturní propaganda, to je dobrý. Půjdeme se s tebou podívat tady. Podle mě budou mít víc měst, ne? Ne, to jsou geti už. OK, takže tohle to dobijeme teda příštím kole. Na chvíli vydržej. Tak, já myslím, že teda pro dnešek by to stačilo. Příštím díle porazíme tuhle armádu a budeme putovat směrem tady na Evora. Přijde sem další armáda, to vypadá do čtyř kol, bychom mohli dobít teda Brigantium a odsaď budeme putovat na Olsippo, kde mají dvě armády menší. Což je v pohodě. Dále dobijeme tady tuhle armádu, takže tato
frakce padne a zaměříme se tady na Getty. Do té doby se nám vybudou další armády, takže to bude už jiná sranda. Tohle armáda teda půjde sem pomoct. S touhle armádou bych chtěl teda dobít Karalis. Ale to znamená, že vyhlásíme teda válku Kartágu. Takže musíme opatrně a nedělat žádnou chybu, takže počkám na ty ostatní armády. A příští díl bude, si myslím, dost zajímavý. Jo, ještě tady máme armádu, ale ta už je v pohodě. Takže to se mi líbí, takže pošleme takhle někam. A to bude stačit. Tak jo, doufám, že se vám díl líbil a těšte se na další díl. Ahoj.